Teď není čas na hrdinství, Jindro. Nikdy nebyl větší čas na hrdinství. Měl jsem jediné přání, být zase s těmi, které nade vše milují. Nemůžete mě vyhodit za moje politické přesvědčení. Jsme nejsilnější strana. Tahle firma to je holt rodinný podnik. Držíme tady všichni při sobě, když se na někom děje bezpráví. To přece není šampon. Lepidlo. Modelářský, švýcarský. Já přebírám tenhle podnik, takže tomu tady teď šéfuju. Pokud se ke mně budete chovat slušně, tak tady samozřejmě můžete zůstat. Chotinko. Vás dvou se to pochopitelně vůbec netýká, vy máte okamžitou výpověď. 19-letýho zblblýho klacka se bál chlap, který zažil gestapácký výslechy. Začnem znova, od začátku. Tati, co tady děláš? Co se s tebou stalo? Co jsme ti pro boha udělali tak hroznýho, že se k nám takhle chováš? Jsi horší než komunisti. Okrádáš tady rodinu zabilýho dne, svý dítě. Že ses vůbec z toho lágru vracel. Přišel jsem si jen pro to, co jsi mi sebrala a co mi patří. Dávám bolševikovi 2 roky. Maximálně 3.